Dobrý den, vážení televizní diváci. Dnes jsme s Mohelnickou televizí zavítali na 10. výročí založení denního stacionáře Okýnko. Dobrý den, tak dnes tady slavíme 10 let výročí založení Okýnka v Mohelnici. Začali jsme v 10 hodin dopoledne, a to výstavou našich fotografií a prací pro děti z mateřských školek. Pozvali jsme úplně všechny děti, které tady v Mohelnici jsou, a také jsme pozvali i žáky základních škol. Tak já vás tímto vítám na naší teda velké oslavě a jsem moc ráda, že jsme se tady potkali v takovém počtu a doufám, že to dneska teda spolu pořádně oslavíme a že si to všichni pořádně užijeme. Děkuju a vítám vás ještě jednou. Já se připojím k tomu přivítání jako místní duchovní správce a chtěl bych poděkovat tady zde otci Antonínu Baslerovi, kancléři, který přijal pozvání a přijel na tuto naši oslavu. A když si chceme připomenout, že tady v Mohelnici už 10 let funguje tento stacionář, který slouží široké veřejnosti a všem, kteří to potřebují. Vážení přátelé, přeji krásné odpoledne. Mým úkolem je uskutečnit to, co avizovala paní vedoucí, paní Koberová, nějaký přípitek našemu dennímu stacionáři. Okýnko vznikl v roce 2005 a mám tu čest, že jsem mohl právě být i u začátku, v době, kdy jsme z té ideje a myšlenky vás i zde nyní přítomných rodičů, uživatelů, začali budovat něco, co reálně bylo uskutečněno. Takové plány ty probíhaly někdy už od roku 2004, kdy jsme se bavili o tom, co bude potřeba, že bude třeba a že bude nutné zřídit zařízení pro lidi návazně na speciální školství, které tady na Mohelnicku je velmi rozvinuté a je také důvodem, proč se tady do tohoto regionu mnozí lidé, kteří mají svého blízkého, svého člověka s handicapem, i se stěhovávají. Byl jsem též velmi rád a tuto vděčnost bych tady rád i tlumočil vám všem za spolupráci všech těch aktérů, kteří se s námi do přípravy denního stacionáře zapojovali. V první řadě patří poděkování městu Mohelnice, protože měli pro vyvstalou situaci velmi výrazné pochopení. V tom roce 2005 se stalo něco, co jsme ovlivnit nemohli. Novelizací školského zákona byla zkrácena taková ta vzdělavatelnost nebo možnost přítomnosti lidí s handicapem z 25 na 20 let věku a mnoho lidí z bývalé školy zvláštní, speciální tady v Mohelnici mělo problém, kam potom po prázdninách v září nastoupí, protože návrat do školy jim byl tímto zapovězen. Vstoupili jsme do takových poměrně intenzivních jednání a vzpomněl bych i pana ředitele školy, speciální školy Širokého, vzpomněl bych též paní magistru Bergovou, která je v dnešní době ředitelkou této školy. Oba dva byli u těch začátků, když jsme koncipovali tu návaznou pomoc, tu podanou ruku, ať už pro uživatele, kteří se do života narodili s nějakým handicapem, nebo pro jejich blízké, pro jejich rodiny, které též si zaslouží oddechnout, nabrat síly ku další náročné péči. A vůbec to, že se rozhodli si své blízké ponechat doma, nerozhodli se pro nějakou jednoduchou, rychlou variantu ústavní péče, už to samo o sobě si zaslouží velký obdiv a velké uznání. A musím říct, že tehdy v té době právě rodinní příslušníci a uživatelé našich klientů, z nich mnozí jsou tu dodnes, tak byli ti, kdo byli hybnou silou a motorem při vzniku denního stacionáře. A vůbec za jejich aktivity, jejich péči vzácnou, dlouhodobou a náročnou. Si myslím, že to jsou ti, kteří si zaslouží potlesk daleko více než já, když jsem před přestávkou ještě ani nic neřekl.
Vzpomenul bych Pokorné, vzpomenul bych Vikidalovi, s těmi všemi jsme uskutečnili mnoho schůzek pro to, abychom dokázali tu budoucí podanou ruku nějakým způsobem koncipovat. Město Mohelnice nám vyšlo vstříc, nám vyšel také pan ředitel Junek, začátky denního stacionáře Okýnko. Vy pamětníci určitě vzpomenete, že nepatří do této budovy. Denní stacionář Okýnko začínal ve třech místnostech v penzionu, v té přístavbě po levé straně na ulici Metkova a právě díky vstřícnosti města a i pana ředitele jsme tam mohli začít a působit. V tom mezidobí se z Okýnka stalo zařízení, které má podstatně více klientů a už by se do takto malých prostor nevešlo, ale zase tady bylo poměrně chápavé město, poměrně chápavá samospráva a v začátku roku 2008 jsme se mohli z těch menších prostor na Metkové stěhovat sem do stávajícího zázemí denního stacionáře Okýnko tady na Zámecké 11. Takže i za toto bych rád vyslovil díky, za to, že když roste potřebnost, když roste služba, tak roste také pochopení. Já bych chtěla jenom jménem rodičů poděkovat charitě za tady tohle zařízení, protože nám to jako hodně pomáhá v té péči. Děkuji. Dobrý den, takže já bych jménem města chtěla poblahopřát tomu 10. výročí. Jak teda říkal i pan Jankovský, tak je to dobře ještě děťátko, ještě to není ani puberťák. Já přeju, aby se Okénko dožilo nejméně 100 let. Jsem za to strašně vděčná a já bych hlavně chtěla poděkovat všem, úplně všem, kteří se vlastně zasadili, aby vlastně jsme tady tento stacionář ve městě měli, všem rodičům a všem, kteří se vlastně o naše občany, kteří to v životě nemají lehké, starají. Ono to teda nemají lehké ani právě ti členové rodiny. Já v podstatě vím, o čem mluvím, protože mám synovce, který je postižený, takže dovedu si představit, jaká je to obrovská zátěž. Takže hodně štěstí, hodně lásky a prostě, aby ten stacionář fungoval takhle dál. Já bych chtěla taky všechny pozdravit, poděkovat panu řediteli za pozvání a přála bych všem vám, rodičům, dětem, ať tohleto zařízení vzkvétá a pokud bude potřeba, ať nikdy nemá nedostatek, ať se jim zkrátka daří a když se bude dařit jim, bude se dařit i ve městě všem a bude to dobře. Takže děkuju. Já moc děkuju, to už skoro měl být ten přípitek, takto krásně řečená slova. Já bych chtěl ještě pozdravit i v té zdravici bývalé dřívější zaměstnance. Jednu jedinou tady máme z minula, byť se nám přejmenovala v příjmení, tak nám zůstala věrná. Vítám i kolegy, kteří vedli denní stacionář Okýnko dříve. Vidím je tady jako nově přišlipší. A jim patří ta vděčnost za to, že máme teď momentálně co slavit, že máme na co navazovat, protože to byla jejich a hlavně jejich poctivá, tvrdá a v začátcích i poměrně taková náročná práce. Takže tímto bych chtěl poděkovat jim a zaslouží si potlesk neméně silné intenzity. Ve 14 hodin zahájil pan ředitel Karger přípitkem a úvodním proslovem odpolední program. Proslovem pak pokračovala i paní Fričarová. No a dále se toho zhostili naši klienti formou bubnování, kde se tady hlasitě bubnovalo na celé sídliště. Po krátké přestávce, kde mohli hosté zhlédnout fotografie a výrobky a lehce se občerstvit, následovalo divadelní představení Noémova archa pod vedením Tomáše Velcla. Divadlo sami nacvičili naši uživatelé a chystají se s ním i do světa. Závěrem bych chtěla poděkovat klientům a pracovníkům, kteří se na tuto akci intenzivně připravovali. Také dík patří i rodičům, kteří nám pomohli v pečení a přípravě, dobrovolníkům i samozřejmě sponzorům, kteří nám přispěli na tuto akci a dodali i pečivo. Děkuji. C
Celým dnešním dnem nás provázelo sluníčko, vynikající nálada a také hudební doprovod manželů Jarmarových ze Zábřeha, kteří hráli nejen k poslechu, ale i k tanci. Těšíme se na další akci takového typu, protože je opravdu radost takové akce navštěvovat. Za Mohelnickou televizi se s vámi loučí Jan Peškar.